A natočíme se doprava, tak, a zastavíme. Já nemůžu papriky ani vidět. Já zase nesnáším rajčata. Kolik nás vlastně? Vránce se tak napíjí, že pořád padali. Jste k oslavě. Já jsem si přichystal kinematografický přístroj, abych slavnostní chvíli zaznamenal. Sluha pazdera přinesl květinové koše, ale pan továrník stále nevychází. Smrť. Rozumíte mi? Ak chorý užije odrazu väčšiu dávku, zaspí. A všechny dámy. Coleman, here! Začátek rozhodně manuální práci, než se přizpůsobí. Na ostrově si dělal všecko sám. Tady na ten dort. Tele se s tou šláčkou chci taky.
a trochu mléka. Nepočul jsem. Prosím. Ale když slyším, co ta nesvatba vyvádí... Nechtěl byste přijít na přednášku pana primáře? Dajete. Ve vašem zájmu. Pralietali ze stromu na střechu. Ztratili směr. 7, 8, 9, 10. Na bílou stěnu jako kameně. Ano. V ten den si tu privykla. Co pak? Kam zmizel kompot?